A nechci lehce na půlkovou oděv, neproběžím další oděv, jo? Takže to zpětím takové to za stou. Tak a do sedle, já se to, nečekáte podle těch, co se dáme do toho rohu. Jeden kus a jde z toho rohu. Máš, ne, máš ty volný otěže dost, jak ti říká Zdenda, ty musíš mi na přilnutí. Jo, volídej si to, to znáš. On se teď soustředí na ní a tak se nesoustředí, že se soustředí na ní, ale musí to... A pohyb právě dále. Nebude asi dobrý, bude jezdit s tím kratším bičem. Jo, aby nevadil tím. Udělá tohle, co on jim mlátil, nebo... Jo, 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 jasně. Ah, so let's go.